Příjemný dobrý večer vám přeji z mého streamovacího koutku, který za redakci Xbox Web a za tým XCO TV obstarávám pro dnešek já, Lukáš Urban alias Chaos tady CZ. Vy všichni, kteří jste se dnes neoddali tomu, abyste trošku z mýho pohledu trošku trapně šli pálit čarodějnice a v úvozovkách, teda ve velkých, hodně velkých úvozovkách šli oslavovat tady tu kratochvíli, tak vás všechny vítám na dnešní dvouhodinovce, dejme tomu, během který si tady ukážeme podle dnešního jízdního kalendáře úplnou novinku, jmenuje se to Fate to Silence, jde o postapokalyptický survival. A o čem to je, nebo co se tady dělá, to si tak nějak řekneme průběžně. Já vás tady ještě jednou všechny zdravím, vítám Maladavu, který nesklame nikdy, pokud zrovna nemá šipky nebo dvojku v žíle, tak se vždycky dostaví, za to mu moc krát děkuju. A budu se těšit na vás další, který třeba sem taky zabloudíte, protože zrovna dneska nebudete mít co dělat. Tak, a my teda pomalu na to vlítneme. A já jsem upřímně docela zvědavej, jak se s tím hra popere, protože dneska byl velký update, hra dneska vyšla, a tak my, co jsme měli recenzenskou verzi krapet dřív, tak se nám vlastně stahovala hra, jako vám všem, kteří jste si, dejme tomu, dneska teprve koupili, nebo jste ji měli předobjednanou, tak se nám dneska defekt jakoby stáhla celá znova, a měl jsem půl dne problém s tím, že jsem mi nechtěl chytit starý save s novou verzí hry, tak jsem docela láteřil, protože, jak za chvilku ukážu, hra je to dost, já nechci říct, že to je jako Souls hry, to není úplně pravda. Je to tam prostě survival a trošku tak jako State of Decay, jo. Když si to s odpuštěním posadete, tak máte párkrát v úvozovkách reparát, no a když to pak posadete úplně, tak musíte jít znova a já už jsem to šel znova asi třikrát nebo čtyřikrát úplně od začátku, protože jednou prostě k té permanentní smrti dojdete a pak začínáte úplně znova, jo, zase od začátku to samý a upřímně už asi by mi to trhalo žíly, protože jako ta hra není špatná, ale zase ani není tak úplně nádherná, aby mi to nevadilo mezi náma, jo, takže Maladava primár dvojku v žíle, když hrajeme Forzu. To je dobrý, to je při tý, já zase musím být úplně střízlivý, abych podával ty výborné výkony a přiměl konzoli, aby fixlovala. Takže, tohle je tak nějak jakoby ten svět, o který tady jde. To, co je tam nahoře, to je de facto ta zhouba, která přišla. Hra je post-apo survival, de facto, ačkoliv to možná nevypadá, podle jeho výzbroje, tady Ashe, tak Ashe se jmenuje, a podle jeho dcerky, tak hra se odehrává tady v té době, ale problém je, že co si no se stalo, jo? Já nechci úplně moc spoilerovat, je to nová hra, takže vám jenom řeknu, že co si vystoupilo ze země, co tam bylo dlouho ukryto, asi tušíte, že to je tam ten hnojí kulatý nahoře, ten sebou přinesl zkázu, jo, entity, který tady předtím na té planetě nikdy nebyly, a de facto všechno skončilo, jo, svět tak, jak jsme ho znali, skončil a ti, co přežili, teďkon tady mají co dělat, aby se v tom hnusu, který tady je, o sebe postarali. Nicméně problém je, že je tady taky, jak to říct, stělesněná smrt nebo stělesněný osud, samotná zubatá, prostě říkejte si tomu, jak chcete, ale je tady démon, který po vás pase. A vy od ní máte daný do vínku několik málo, jak to říct, respawnů, kdy teda se vrátíte, no jste resuscitováni. A když si ty respawny vymrcasíte, tak jdete úplně od začátku. Jak říkám, ale úplně od začátku, takže prostě začnete tak, jak jste začali úplně prvně, nic nemáte, nemáte žádný spolupracovníky, nemáte ani žádnou výzbroj, jo? To, co teďkon vidíte nalevo, že mám na sobě oblečíno, že mám luk, šípy, že mám sekeru, tady, že mám meč nebo něco, že mám rozšířený inventář, dva typy oblečení, teda, jo, tak prostě nic z toho nemáte, jo, máte jenom drobný zásoby a zase to jdete sakum prdum znovu. Nemáte tady ani tady tu dřevinářskou dílnu, nemáte tady ani tohleto, co se za chvilku postaví, a vlastně už se ani nepamatuju, co jsem mu nechal postavit, ale vím, že to potřebuju. Stejně tak nemáte psy,
a nemáte k ním ani spřežení, který získáte vlastně až později. Já taky nevím, proč jsem těm chudákům udělal boudy až tady vzadu, jo. Nicméně máte tady potom pro rychlejší dopravu i psí spřežení, respektive teda vlčí, protože jsou to vlci, jo. A tady jsou i pro ně boudy, jo. Naštěstí se o ně nemusíte extra starat, takže prostě stačí, když mají v čem bejt, když tu mají teplo a budou spokojený, jo. Nazdar, Libore, zdravím tě taky. Ano, hlavně nemrcasit. To je důležitý. Dávat se na to bacha. Nicméně určitě se vám stane, že to prostě zkazíte, jo. Ty první kružky tady než se naučíte co a jak. Než si to ošeháte, co se tady má dělat. Kde jsou jaký zásoby, jo. Jak se k něm dostanete nejrychlejš. To všechno je prostě pokus omyl, jo. Hra vám jenom naznačí, co máte dělat. Kde co můžete dělat, jo. Od toho tady máte i mapu, kterou si teda postupně rozkryváte, vidíte, že ten svět není zrovna malej, jo, je docela velký, takže si ten svět postupně rozkryváte, já už jsem se dostal nejdál asi někam sem, říkám, pak jsem to skramařil a bohužel jsem zase začal znova, jo, takže to, co tady vidíte, ty ikonky, modrý baráčky, to jsou místa, kde se můžete schovat, jo, de facto jsou to takový příbytky nebo úkryty, dejme tomu, a pak, kde máte žluto-bílý vykřičníček, tak tam jsou zásoby, takže tady jsou zásoby dřeva, nicméně potřebujete na to sekeru, abyste je mohli porazit. Tady jsou zásoby nerostného bohatství, nicméně potřebujete krumpač, abyste ho dostali. Tady je zase vaše lovna, jo, tady můžete lovit zvěř, ukážeme si to, to se mi hodně líbí, teda mimochodem musím říct, že to je paráda. Na to zase potřebujete luk a šípy, jo, takže je to takovej zjednodušený crafting tady, jo, takovej, abyste ho pochopili, i pokud třeba ty hry moc nehrajete, není to moc vlezlý, a když si to ještě přiblížím blíž, tak tady vidíte, že u každého, tady to není moc vidět, tady toto třeba vidět, že je tady jakoby taková měrka, jo, takovej bar, který tady u toho teda ubejvá, a jakmile vy si ty zásoby vyčerpáte, tak jsou prostě v tahu, jo, tady vidíte, že už tady mám vyčerpaný jedny zásoby, co se týkalo zvěře, už je to v prdeli, už nemám zásoby jídla, co se tady toho týká, jo, tady taky, zabil jsem tam, co šlo, už taky nemám koho to dochytat, takže teď mám zásoby jídla tady, zásoby jídla mám tady a je nejvyšší čas, abych to šel nějak zase prozkoumat dál, nebo budu v kelu a bez jídla de facto tady nefungujete, jo, potřebujete jídlo a když ho nemáte, tak jste nahraný, protože slábnete a dojde potom k nějaký smrti, jo, to samý potřebujete dříví, nicméně, když už máte nějakýho pomocníka, jako mám třeba já táme toho, tak ho můžete na to dříví, dejme tomu, taky poslat, jo, pomocníky potkáváte během vaší pouti, jsou taky na předem stanovených místech, nicméně podle toho, když kolikrát tu hru budete hrát, tak budete potkávat jiný, jo, já jsem třeba předtím dvakrát potkal úplně jiný týpky, teď jsem zase potkal tady toho a vždycky ta vaše postava má na něco nějaký kvalifikace nebo přednosti k něčemu, jo, a že tady třeba vidíte, on má woodcutting, craftsmanship a construction, jo, takže na to je dobrý, tak když tak potom jakoby ten postup tou hrou musíte taky formovat podle toho, na co vám ten parťák je, jo. A aby ten parťák fungoval, tak samozřejmě potřebuje co? Jídlo. Takže jídlo obstaráváte nejenom pro sebe, ale taky pro něj, jo? Na začátku to vypadá hrozně komplikovaně, proto říkám, první hraní určitě zgebnete, protože než prostě přijdete na to, jak si to správně naplánovat ty zásoby, je to prostě v kelu, jo? Takže tam se připravte, že to půjdete minimálně jednou znova. Nicméně není to úplně na škodu, protože vy za to dostanete tady Boots and Blessing. A tady můžete vidět, že podle toho, kolikrát jste mrtví, tak vy vždycky dostanete bod tady na ten RPG most, dejme tomu, jo, takovej. A vy si tady potom můžete něco na tom vylepšit, jo. A vlastně buď si teda začínáte, nebo to máte jakoby k dobru potom během tohoto dohraní. Je to parádní, a to z toho důvodu, že vlastně vy na jednu stranu nechcete umřít. Ale když už teda umřete, tak jste, nechci říct přímo motivovaný, ale jakoby nemusí vás to úplně trápit, jo? Že prostě jakoby jste umřeli, protože dostanete něco jakoby bonus do toho začátku dalšího. Někdo to dokonce může pojmout tak, že chcípne záměrně, jenom aby ty bonusy dostal, ale není to úplně, si myslím, ideální, jo, takže bacha na to. Co se týká zásob, ty si dáváte sem, vidíte, že já tady mám, ty brď, abych mu tady mohl něco nechat, nechám mu tady, dejme tomu, zdraví, mám jich tady zbytečně most, tady mám zásoby dřeva, tady to jsou, to taky patří k zásobám dřeva, všechno si postupně ukážeme, jo, z čeho berete který zásoby, každopádně tedy ty vaše,
sklady se dají poměrně solidně naplnit a je dobrý si tam ty věci odkládat, protože ne všechno potřebujete a ne všechno musí být nutně u vás po ruce. Jo, takže potom, když si něco chcete vycraftovat, tak některé věci můžete jenom při ohni, ale drtivou většinu z toho zvládnete, pokud na to máte ty věci, si to ukraftit i třeba postupně. Jo, takže... Hele, Maladava, jestli se ti to líbí, tak hele, já jsem to přirovnal trošku tady to State of Decay, jenže State of Decay je na tady to hrozně moc náročný, jakoby, jo, to je někde úplně jinde State of Decay, tohle to je jednodušší, že tady toho zase není tolik. A zdar Koubec, zdravím i tebe, ježišmarja, co mi zase chybí, jo, vidíte, že on to nepostavil tady, co jsem po něm chtěl, protože mu evidentně něco chybí a já potřebuji zjistit, co. Se na to podívám nahoru a zjistím, co mu chybí. Nemáme dřevo, chybí nám dřevo, takže kamaráde, nech tam toho v zametání nebo co tam děláš a pojď dělat dřevo a půjdeš ho dělat tady z toho, tak jo, vidíte tam, jak to bude dlouho trvat, že jde dělat teda ze zbytků dřeva, jde dělat klasický palivový dříví a zabereme mu to 4 hodiny, prosím vás, 4 herní hodiny, jo, je to zhruba 4 minuty, takhle nějak by se to dalo zhruba tak vzít, jo. Tak, Koubec, tatěho, nevím, jestli sám tě pozdravil, jestli ne, tak tě teda zdravím ještě jednou. A jako říkám, uvidíte, že tady na to přežívání, když to pochopíte, tak je to docela jednoduchý. Máte tady takovou, jak to říct, takovou vizi, jo, která vám ukáže, kde co je, co se dá sebrat. A musíte si dávat hlavně taky pozor na počasí, protože je takový dost, dost svinský a může vás klidně někde zastihnout dosti hnusná bouřka a bude vám naprt i sebe teplejší v oblečení. Já si myslím, že aby jsme měli toho, já se podívám, co mám v druhý základně. Když pak vlastně těch základen, jakoby těch vašich doupad objevíte víc, tak můžete díky tady tomu krystalu mezi nima cestovat, jo, můžete se teleportovat. Já mám tady v tu chvíli jenom jedno, tak já se tam přesunu, jo, tady nahoře a use teleport, on se tam automaticky hodí. A v každý tý základně, kterou dobijete, tak tam máte haldu zásob, jo, takže dostat se pokud možno blízko k nějaký další věži nebo k další velký základně je žádaný, protože vždycky tam najdete dřevo, najdete tam jídlo, jo, najdete tam věci, které potřebujete, dejme tomu pro crafting zdraví a podobně, takže opravdu je tam toho mrtě, máte tam vždycky každý vlastní zásoby, jo, vidíte, tady mám zase úplně jiný věci, než jsem měl tam, takže si tady taky ať můžu něco vzít, nicméně já to tady nechám, protože nic z toho moc nepotřebuju a když tak se podívám, jestli jsem to tady vyzbíral. Jo, vidíte, tam něco mám, nevyzbíral jsem to tu všechno, takže se tu ještě podívám venku a třeba potkám po cestě nějakýho vandráka, kterýho bychom mohli přitom sepat ještě. Tak, aby toho nebylo málo. Jo, všechno, když si to označíte, tak si to pak můžete takhle sebrat, pokud na to teda máte inventář, je to opravdu strašně user-friendly tohleto, jednoduchý. Tady mám sáňky, samochodky, kdybych se pak chtěl dostat skrz zase ze psema pryč, jo. Takže všechno pozbírám, palivový dřevo, to si vemu, co je tady, prohledám. Tak, tohle si vemu. Co jo, Koubec zahraje Sea of Thieves, a Sea of Thieves bude, hele Maladava, tak se k nám přidej na Sea of Thieves ve čtvrtek, budeme hrát. Proč ne, hele? Bude sranda nějaká. Mě to vadit nebude, druhýmu Lukášovi to taky vadit nebude a... My tě klidně, hele, přivítáme, není problém. Přes překážky to jde jednoduše, akorát, že tam se nedostanu, musím tam vylíst. Jo, je tady cyklus, ty vole, je tady cyklus dne a noci, takže se tady i stmívá. Dobře, pěkně. Neumí nikam líst, jo, takže kam si nevyskočíte, tak jste v kelu. Ano, Jean je unavený a musí si jít odýchnout. Ty vole, on dělá hovno celý den, ty vole. Všechno tady odřuje a on si musí tlehnout. No to mě poser, ty vole, na holý záda. Tak. Sníh, musím jen pochválit sníh. Úplně to v tom nedělá teda dráhy, jako dělá, dejme tomu, Red Dead Redemption 2, to v žádném případě. Ale aspoň ten sníh nevypadá špatně, jo, takže na to, jaký to dělalo studio, což jsem vlastně ještě neříkal, dělali to Black Forest Games, který se zapsali do povědomí hráčů, hlavně díky sérii Gianna Sisters,
Takže jako už jenom to, že takovýhle PIDI studio dokázalo udělat nějakou takovouhle ambicioznější hru, tak trošku respekt předtím. Ale Maladava, to vůbec nevadí, že nevíš o co go, my to taky kolikrát hrajeme, že vůbec nevíme o co go, hele, to nejsi sám, to je úplně v pohodě. Tak, já jsem si tady teda něco vzal, hodím se zpátky. Takže o to vůbec nejde a my budeme stejně ve čtvrtek bádat v nových těch, v nových sířiti, bádat v nových aktualizacích, takže to je úplně v pohodě, to je, co? Někdo na pilotování nebo na, pilotování lodi, to zní teda zajímavě. Někdo na řízení lodi nebo na pomáhání při tamhle v obyčejných úkolech se vždycky hodí a na to nemusíš být extra to, extra dobrý, takže to je úplně v pohodě. Tak, frér si musel jít lehnout, no tak zatímco si šel teda frér lehnout a to dříví ani nedodělal, já se z něho posedu, ty vado. To jsou lidi dneska. Tak já jsem mu tady přines další palivový dřevo. Jinak ten váš poskok, který ho máte sebou, tak pokud má z čeho brát, tak on se o všechno postará, jo. On se postará o táme dřevo, on se nosám nažere, prostě si dělá všechno sám, takže jste docela bez starosti, jo. Já si tady vemu ty kosti, nebo co to je, ať mám si z čeho udělat jídlo. Ale to nechci. Tak. Jdem si něco uvařit, teď vám ukážu, že tady si dělat jídlo je strašně easy. Tak, šup a už to frčí, jo, prostě, když na to máte věci, jenom prostě zmáčknete tlačítko, už se to samo kraftí, jo, takže je to opravdu žádná těžká matematika na tom není, oproti jiným hrám je to ještě zlatý tohleto a je to opravdu zaměřený spíš na to, jak s těma zásobama vycházíte, jak si rozprostřete to vaše sondování do té pustiny, na tom hodně záleží. Jo, ty zásoby de facto najdete vždycky, jo, jenom záleží na tom, v jakém stavu ty zásoby najdete a jak rychle se k ním dostanete. Tak, jedno, druhý, snědeno, dobrý, nemrznu, protože mám nejvyšší, co se dá na sobě. No a pojedem to teda prozkoumat někam. Pojedu sám pojedu. No, prozkoumáme to někde tady, takže se vydám, no vydám se sem a uvidím, co se tam stane. Tak, a na to si vemu už ale pejsky. Pejsky, no, pejsky, no tak vlk je taky pes de facto. Že, co se budeme povídat. Tak, jinak ta dcera vaše, ta je tady úplně na prd, jo. Tu se tady prostě, ta vždycky jenom podá rapor, když jako přijdete, tak vám řekne, kdo se jí líbí, kdo se jí nelíbí, kdo jí nepřijde sympatické a hotovo, jo. To je takový, ale musíte se o ní starat. Jinak, abyste se dozvěděli, co se dělo před tady tou apokalypsou, tak si musíte jít lehnout. Zní to divně, ale vždycky tady probíhá vyprávění příběhů formou flashbacků a to vždycky podle krátkých, když spíte. Hej, počkejte, kam jdete, vy vandráci líní? Stůjte. Máš. Jo, tak, a už frčím. Faster. Tak, a jedete si. Jo, já teda nevím v kolika, ty vole, v kolika hrách jsou nopsí spřežení, ale myslím si, že teda v moc ne. Tak tady třeba to máte, já jsem upřímně zvedav, jak to odladili, protože v předběžné verzi teda se mi každou chvilku někde ty čoklové zasekly. Byla to velká hitparáda teda, jo, naštěstí to teda můžete vždycky restartovat tu pozici toho vašeho vozítka, ale jo, vidíte, že i za sebou necháváte linky vyjetý. Oni teda zmizejí po čase, ale myslím si, že jako je to, není to vůbec jako špatný, ty detaily tady jsou nějaký a ježišimare, akorát řídí se to teda na pytel. Ale tak psi, no, tak co chcete. Čím máte víc psů, tak tím jste rychlejší, jo, prosím vás. Těch psů je tady víc, myslím si, že jich můžete mít. Ježišimare, já měl nejvíc 4, takže nevím, jestli může být víc, ale já měl teda 4 maximálně. A pak vám teda frčí ten povoz mnohem rychlejš. A je to i rychlejší, že se nemusíte vy nikam. Ty vole, hele, hajzlik, ty vado. No tak, zrovna tímhle po tobě mlátit, teda tady tím tě mlátit nechci, kamaráde, dostaneš? Jo, máte silný úkok, máte silný útok, slabý útok a můžete udělat dodge, jo. Těch protivníků je tu dohromady asi tak 7-8 druhů. A můžou vám i takhle bouchnout, jo, takže na to taky bacha. Samozřejmě záleží to na stamině, jo, takže když vám bude ubírat stamina, máte docela problém, jo, asi tady pojďme si tady něco, ty brďo, tady toho je ve okolí. Kluci, jdeme sbírat, anebo víte co? Ty vole, nevejte, jsem se lekl teďko.
Tak, vy tu počkáte, kluci. Já si jdu sám sbírat a já se potom vrátím. Tak. Jináč ty zbraně vždycky můžete mít jenom jednu plus luk, jo, takže já mám teďkon sekírku, ale můžu sekírku vyměnit za meč, jo. Takovej lepší, panečku, to je hnedka se cítím jak správný chlapák. Tak. A trochu to tady teda proberu. Tak, seberete všechno, jak říkám, všechno se hodí na všechno a... To, že třeba nepotřebujete šípy, neznamená, že si z nich nemůžete udělat palivový dřevo, dejme tomu, jo, takže sebrat úplně všechno. Tak. A maladava, ty vado, hele, já sice nemám internet od soudruhů se třema písmenkama, nicméně včera, jak tady byl takovej humus počasí, tak mi teda ten internet padal, tak já úplně jsem se modlil, aby dneska bylo hezky, protože bych jinak stream musel odpískat. Takže naštěstí je dneska počasí hezký a já teda můžu streamovat, ale jako včera to tady taky bylo dost teda na figu, jo, teda, takže... Nejseš v tom sám, hele. Tak, pozbírám zase další věc. Jo, jinak vždycky vidíte i, kde máte ty psy. Takže jako v pohodě, ztratit se nemůžete, jo, zase tak velká ta mapa není, prosím vás, a že byste se nějak výrazně někam zašmodrchali nebo to, tak to zase nehrozí. A když máte správný krystaly, můžete si třeba i ty psy přivolat, jo, taky taková drobná vychytávka. Někoho slyším, ale nevidím. Ježišimaria, támhle zase základna, ty vado už. Tak, všechno seberu. Jsem jak sběrač. Všechno seberu. Jinak můžete si to tady klidně nechat na potom, jo, až sem půjdete příště, věřte, že sem půjdete několikrát, takže bude to vždycky na díl. Já musím teda říct, že naposled, co jsem měl ty problémy s tím internetem, tak co jsem si teda lehce postěžoval teda u svýho providera, tak byli strašně ochotní, jo, přišli, vyměnili modem, řekli, že přenastavili naproti anténu, takže jako já si nemůžu stěžovat, víte sami, že od té doby žádný odklánění streamu nebylo, jo, žádný náhrady taky ne, takže jako za mě teďko taky spokojenost a jen tak dál, no, tak doufám, že... Doufám, že se tak bude dařit dál a nebudu mít důvod si stěžovat. Tak jo, tady vidíte, že si můžete i pak přesunout věci na vaše spřežení, takže si toho můžete pozbírat víc přitom, takže se můžete vydat i na takový, dá se říct, jak to říct, grindovací výpravy, dejme tomu, jo, že si fakt jenom půjdete potom, abyste si nabrali zásoby, což taky není úplně k zahození. A když zrovna nic ten váš pankáč, který jste zachránili, někde nedělá, tak samozřejmě může jít s váma, jo? Tak, frčíme a... Počkejte zvířátka, stůjte. Já dám někam to, kam ještě pojedem. Tak, to jsem tady, jo, helejte, tady. No, tím jak jste ve spojení s tou, jak já jsem říkal, smrtkou, tak tady taky dochází k tomu, že vy se snažíte tu smrtku, jak to říct, obalamutit, přemoct, přechytračit, dejme tomu, a do prdele, kdo mě, ty vole, co to je tohleto, mám problém a docela velký, ty vado, vole, tu jsem ještě neviděl tohleto, co to je, kam šel ten hajzl? Vole, teď není vidět vůbec. No tak to není úplně ideální. Život nemám a on do mě ještě jednou cepne a jsem v kelu. Hezký. Ty vole, rychle, vem si něco, vem si zdraví, ty vole. A tak už si ho nevemu. A nechci pomoc. Ježišmarja, kolik mám těch zmrtvých vstání. Doufám, že jsem se nevyplácal všechny už. Jo, tohle je ten hajzl, který po vás jde a který si přeje, abyste zdechli. A máš smůlu, kamaráde, já mám ještě totiž ty, já mám ještě možnost se jednou tento noc nebo dvakrát hodit zpátky. No, jo, tady naštěstí, pokud teda ještě máte možnost toho respawnu, tak se nic neděje, jdete jenom prostě tady z té základny v uvozovkách a
musíte se akorát teda dostat tam, kde jste skončili, jo. Ale i to bývá někdy trochu otravný a za boha nevím, co s tím dobytkem dělat, ty vado, normálně, tady s tím, docela náročnej, ty vado. Pální zbraně tu nemáte, víte co, takovýhle věci vůbec, takže to je takový trošku, žerete na férovku, no, ale mohl jsem na něj vzít ty, teď mi tak napadlo, že jsem na něj mohl vzít Luka šípy, kdybych nebyl debil, no, ale nevypadá, že by ho to nějak zastavilo, takže zase taky takový trošku asi zbytečný. No, uvidíme, ještě párkrát zdechnu a půjdu od začátku a bude zase nějaká zábava. Psí spřežení mi tam zůstalo, no. Nevadí. Ano, Maldrava, správně, oblíbený luk, nicméně tady je opravdu jako k něčemu platné, jo. Nebo respektive tady jakoby, není tady, že ho musím využívat, že prostě vývojáři se tak rozhodli, ale je tady pro lov a dejme tomu i pro zabití takových těch parchantů. Ale já nevím, je docela problém, že já s ním celkově prostě neumím a nemám ho rád, jo, takže já když s ním střílím, tak je to takový. Tvedo, nejedu já lehce špatně, tak je čistě náhodou. No, ještě úplně ne, ale tak lehce. Jako úplně nevím, jak toho zmetka zabít, tvedo, jsem se k němu ani nepřiblížil, už jsem byl kantáre. To není typ protivníka, který ho chcete potkat. Ujec mu taky asi dvakrát nepůjde. No nevím. Tak musím říct, že mi dětský jako odkráglo, ale nebylo to jako poprvé úplně. Ačkoliv jsem dělal teda překvapení, tak to bylo jen tak jako na voko a už jsem párkrát díky němu začínal teda znova, ale. A je, nade mnou je zase ten kus země. Zase mi to tady padá na držku za mnou. Jenom abyste viděli, co tady za mnou padá, když se dostane tady ta koule nad vás, tak na vás háže lidské pozůstatky moderní techniky. Takže třeba auto na vás spadne, jo, a podobně zajímavý věci, je to takový duchaplný, jo, oduševnělý, dostat autem do držky, to je úplně super. Tak. Vole, zase on, já už se na to víc... Co děláte prdel, ne, ze mě, jako. Teď mu to neubírá, ty vole, vůbec. No a tak já bych ho taky musel trefit, že jo, předtím nejdřív. Ty vole, tak ten se normálně nedá zabít, ten parchant. Však jsem zase kantáre voláre, ty vado. Jdeš si mávat někam do prdele, ty vole. No, když jsem říkal, že to není úplně typ Souls her, tak jsem se asi trochu spletl teda. To víš, že jo, vyplácej si takhle, ty vole, normálně ten, ty vado. Dobře. Ty vole, teď já neměl žádný. Ne. Ach jo. Já tady na jednom šmejdovi normálně skapu. Ale Maladava, já nevím. Já si myslím, že jednou prostě ten Milestone musí udělat výbornou hru, ale tak jako já celkově ty motorky, tak jako jo, já je hraju, že spíš jako de facto musím kvůli recenzi, když už. Ty vole, já jsem mrtvý, já už nemám ten. Jo, výborně, no, tak já jsem kaput, no, já už nemám žádný oživení. No. A jdu zase od začátku, a také to tady chodí, milé děti. A teď jdu zase celou hru znova. Zase budu hledat novýho vandráka, zase se budu všechno učit od začátku. Konec. Tak. No. Ježišmarja. Recenze na tuto hru čekejte někde až tak o víkend, protože se musím dostat někam, až si budu spokojený. To je právě problém, Maladava, že tohle je taková roguelike hra, jako de facto. Jo? Ano, výborně, no a teď si můžu vybrat, kam to chci posunout, no to je hezký, no.
Úplně nevím, kam to chci posunout teďkon teda. Original sladky can as the last two valves, you must already have constructed the sladky can as the last two valves. Co já nevím. Jo, tak mám dvě. Helejte, že bych si mohl nechat to, všechno co jsem získal. Tak to necháme takhle. Tak a měl bych mít teda i druhou základnu tím pádem. No jo, nech si keci na kulery, nikdo na ně není to zvědavej. No a jdete zase, ježišmarja. Jako já v obdivu každýho, kdo je schopný tohleto jako celkově, kdo prostě hraje ty roguelike hry, tak já ty lidi v obdivu, jako já u toho vždycky vydržím chvilku. A pak mám jako strašnou chuť někomu dát přes hubu, jo, u těch her, protože si říkám, herko, tak toto nemůžete sakra udělat tu hru normálně, abych si ji teda užil, protože tohleto třeba jako je docela pěkná hra. Na poměry studia si myslím, že i hezky udělaná. A tady prostě člověk furt chodí jak debil od začátku, jo, ale na tom je to postavený, jo, aspoň vám ta hra teda vydrží díl. No a nicméně nevím, jestli jsem zrovna ten, který je tomu ochotný věnovat 100 hodin jenom proto, aby se dostal tam, kam bych se v jiný hře dostal za 10, jo. To je takový trošku... No jo, furt, nech si keci na koledy. No, tohle to ještě v pohodě, tady ten pěk docela, to je ještě sympatiák. Ach jo, no, takže takhle no, a to jsem si myslel, že se tady toho, tady tomu vyhnu. A prkený ohrady, já místo abych se ti uhnul, tak mačkám blok, který mi tady naprat. No pojď ty do bitku. To je třeba takový lehký nepřítel, jo, tady ten vám nic, no, ne, nic vám neudělá, ale než se k vám dostane, tak se vám 4x době stamina, že jo. Pokud teda to nepodceníte, jako já teď. No. Aha! A ten tátník takový tady ten. No já teď už jdu furt. A je zase kecání ho. Jo, tady na to bacha, ať vás to netentonons, tady proběhnete tady to minový pole. Tady bude ten Olgoj Chorchoj, ne, nebo co to je. Jo. Tak, Olgoj Chorchoj dostal. Nazdar Steve, vítám tě na streamu. Jo, tady si takhle pěkně podmaním ten krystal. Je to se taková velká hra, jakoby opřeští tohleto, jo, ta bestie, která mě tam... ta bestie, která mě tam vždycky teďkon schrábla, tak ta vám jakoby dává možnost přežít, jo, to je sice strašně hodná ta bestie, ale moc mi to ničemu teda nepomáhá, mezi náma. Tak, no, sešel jsem se s dcerou, děkuju, blá, blá, blá. No, to popoženeme, to nikoho nezajímá tohleto. Rascal, I found a wolf. Tak. A teď mi ukažte, co jste mi teda nechali, co jste mi sebrali. Co se týká zásob, mám s odpuštěním hovno. Co se týká postavených věcí, mám s odpuštěním taky hovno. Výborně. A co se týká základny... Tak mám taky hovno. Dobře, takže mi nechali akorát to, co jsem si teda postavil, a to jsou vlci. Hezké. Děkuju, no. A jinak, ale Maladava, tohle je velký to doborec, jako. Ten si jenom schová za tu výstroj úplně všechno. Ach jo, to je v kelu tohleto normálně, to je v prčicích. To je v prčicích, zase to budu všechno sbírat znova, zase všechno kraftit znova, Ježíši Maria. To vám fakt nedokáže tohleto naprosto úplně zkazit den. Co zkazit den? To vám zkazí celý mé týden tohleto. Takže hra pěkná, ale za tohleto jí přímo nesnáším tu hru. No
Hele, Steven, já jsem na 30. levelu v The Division 2. Kde je druhý Lukáš, nemám tušení. Ale pochybuji, že měl často teďkon hrát, upřímně ani já jsem moc neměl často teďkon hrát, takže... Na Divizi už jsem se nějakou dobu nepodíval, protože jsem buď hrál tohle, anebo Mortal Kombat. Takže... A Mortal Kombat se vám neukázal jenom z toho důvodu, že bych na tom vody byl obladec za chvilku, takže... Přímý smůle, jak se znám. A za druhý bude k vidění brzy. Ale jinde. A víc vám nepovím. Zdeňku nazdár, hele, nevadí. Si, hele, ty jsi možná přišel s malým zpožděním, Zdeňku. Ale vůbec to ničemu nevadí, hele. A to z jednoho prostého důvodu, že já jdu jak vosa stejně teďkon znova celý, jo? Takže si o nic nepřišel, hele, to je úplně v pohodě. Takhle vlastně ta hra začíná, jak jdu teďkon. Jo, takže... Tak, pojďte, pejskové. Mám jet teda s váma, jo, říkáte, jo? No tak ono je pravda, že je tady teda úplný kulový. Počkejte, nenechali jste mi tady aspoň vy nic, taky ne, jo, psí voláníky, já se na to už taky můžu. 10, 20, čekat. Ta interakce tady mě občas teda trochu irituje, abych řekl pravdu. Tak, jedem. Já mám to tudy. A zastavíme někde hír. Tak, počkáte, říkám stůj, ne jet. Tak, zase si všechno vemu, co na ně přibitý, sebrat. A ně potřebuji teda palivový dřevo, abych tam mohl konečně rozdělat oheň. Jo, tamhle mi jde srnka, jenže mi to teďka houby platný, nemám luka šípy, musím rychle udělat luk šípy. Strašný problém tohleto, hrozný. Něčím jiným ji nesejmu, i kdybych ji doběhnul, tak bohužel umlácení tím, umlácení pochodní tady moc nefunguje, takže bych si bez tak houby pomohl. Chlad mi hodně ubírá, Ježíši Maria, to je neštěstí tohleto. Hele, Zdeňku, uložená pozice poslední byla nakonec kompatibilní s verzí, nicméně, jak jsem avizoval, když jsi tu nebyl, tak tahle hra je založená na tom, že máš pro začátek pár, jak to říct, zmrtvých stání. Máš 3, 4, záleží, jak si to nastavíš na začátku a když ti dojdou, tak jsi hold skillu a jdeš potom od začátku, takže hold... Si to pak dáš znova a pak už je jedno, jakou máš uloženou pozici. Nicméně, abych teda vás od toho neodradil, že tady furt umíráte. Tohle to je survival režim a je tady pak ještě taky exploration režim, jo? To je, že se to, že to hrajete jakoby na průzkum a ty survival prvky tady nejsou tak mohutný a de facto umřít je o dost těžší. Dnes kvůli možná téměř nemožný, to úplně říct nechci. Ale je to prostě jakoby těžší potom umřít, jo, takže komu by to nevyhovovalo takhle, což je defaultní režim takhle, tak si to může přepnout jako na exploraci a bude to mít o něco snažší, že si opravdu to prostředí tady bude spíš prozkoumávat, než že by se nějak musel výrazně bát jakoby o to, že brzo zdechne. Když jako mě to potom přijde takový, že prostě jako se... Ty vole! Jdi do prdele, chlapečku. Že potom přijdeš prostě jakoby ty survival hry, člověk nehraje notním survival stylem, tak si vlastně říkám, že to je jako si zahrát závodní hru a pak tam já nevím chodit po té trati pěšky, jo, prostě to je takový, jakoby že to prostě jako nevyužiju, víte co, ten potenciál, který tam je, takže proto to jako nehraju, jo, to sami dejme tomu Subnautiku, taky můžete hrát na na průzkum nebo na survival, no ale jako než tomu prostě seberete tu možnost, že jako můžete zemřít, tak jako o čem to je pak ta hra, že jo, to je takový, nevím, aspoň můj teda názor, třeba to máte jinak, jo. Ale uklidni se, bobánku. Zase aktivní, až to není hezký. Dobrý. Já myslím, že když mám tohle... Tak si můžu psi přivolat. No, paráda, kluci, vidíte to, jak vám to jde, když chcete.
Ty vole, kde je to palivový dřevo? To mě poser na holý záda, ty vado. Zase ho nemůžu najít. Ještě jak vám von do toho... Kafrá, ty vado, to je... Hele, to je ten... To je ten vandrák, co mi minule pomáhal. Pojď na držku, ty... Svíňo jedna. Upřímně, jak už jsem říkal, připomíná mi to trošku State of Decay a jsem hrozně moc rád, že vývojáři, ačkoliv teda určitě mohli sem taky zařadit, dejme tomu, nějaký posraný zombíky, tak to neudělali a jsem rád, že jsou tady, i když to teda, jo, můžete, je to úplně fuk, jestli tady jsou zombíci, nebo jestli tady jsou takovýhle příšery, jestli tady běhá vlkodlak, je to lauter úplně jedno, jo, je, yeah, já mám Luka šípy, Ježíši Maria, díky bože, děkuju ti, pán Bůh zaplať, počkej. Stůj, drž, otevři to. Ježišmarja, to je taky vždycky doba, než to on prohledá. Takhle teda prohledávat truhly v PUBG, tak to zdechnu za chvilku. Tak, výborně. No, panečku, tak to mám skoro... To mám skoro všechno. A ten vandrák běžel někam nahoru, že jo, co jsem se všimnul. Což je teda sice strašně hezký, ale... Bral jsem si ne, Lukáš... Já jsem si nebral Lu. Hej, kdy tam byl? Pane bože, ojebali ma. Přísahám, že tam byl luk a oni mi ho nedali. Opsí díry. Počkejte. Můžete mi říct, kde jsem zase nechal ty psy normálně? Jo, tady, ty vada, jsem je neviděl normálně ani v tom tom. Jsem tak slepej, že nevidím. Tak, uvidíme, jestli trochu popravili ty... ty sáňky a může se už jezdit víceméně kamkoliv. Jo, vypadá to, že jo, sáňky jsou trochu lepší, sáňky samochodky. No dobře, tak není to úplně opravený, ještě s některýma překážkama to má drobný problém, ale bylo to horší. Tohle to je ještě v pohodě. Tak, na vybuchující si dávejte pozor a tady ty srágory si tady vždycky musíte podmanit. A mačkáte Ačku jak debil. Což je teda jediná QTE pasáž, která tady je. Tak, on vám vždycky vyblije něco hezkýho. Někdy se to hodí, někdy míň, tak se tady taky můžete nechat, zbyde vám, to tady na jindy. Ale... Dřevo, dřevo. Ty vogulíne, kde je to blbý dřevo? Nemohl bych udělat dřevo ze šípů? Mohl, ne, myslím. Je, helejte, sekirku si můžu udělat, no to je paráda, ty vole. Tak počkejte, teď uvidíte, že si tady můžu některé věci udělat okamžitě. Já vím, že ti je zima, ty vole, mě je taky zima, když tě vidím. Tak, to si udělám takhle, udělám si jako první. Sekeru, abych mohl porazit strom, to je nesmírně důležitý, protože bez stromu a bez dřeva jsem v kélu, jak nikdo jiný. Tak, to se mi hodí, udělám si tady tohle pěkně. To mám i luk a budu mít tím pádem žrádlo a budu mít... Tak, a budu mít vystaráno. Tak, inventář... Vemu si luk, dám si tam k němu šípy, 4, no to nemám moc, ale co se dá dělat. Dám si sekeru jako druhou zbraň. Paráda, vymalováno. Kde jsou ty oklíci zase? Já to blbý spřežení, Kristovo ráno, kde jsem ho nechal? Támhle. Nazdar klucí. Máte to tu hezky zaparkovaný. Tak, vracíme se. Počkejte, tudy úplně ne, asi. Jo, tudy by se mohli. Tak. Tvada už bych se fakt ale potřeboval teda zahřát nutně. Tady to stočíme. Já teda doufám, že jedu tam, kde je teda dříví na štípání. Protože jestli ne, tak mám velký problém. Tak. A stůjte. Jež tady je, ty vole, tady je dřívího normálně, já jsem fakt slepej. Já tady jezdím po půlce mapy, jenom proto, abych zjistil, že mám dřívo přímo u držky.
Je ti zima, kamaráde, tak se pojďte rozahřát, pojď. Tak. Ať taky vidíte, jak se tu obstarávají suroviny. No, vidíš to, ani to nebolelo. Tak, co si z toho můžu vzít? Chci všechno. No, více mi sem toho nevejde, takže si dám něco na pseji a ještě půjdu ulovit toho Bambiho, co tady je. Pánové, uklidněte se, nebo vám to tady rozpustím, ten váš s ním. Tak, a dám si sem jedno dříví, druhý dříví. Tak. Neperte se, vandráci. Jinak jsem asi ještě nezmínil, že tady ta hra má i kooperaci, můžete to hrát s někým, ale bohužel jenom online. Což je trochu škoda, ve chvíli, kdy máte nějakého společníka, nějakého parťáka, tak vám místo umělé inteligence za něj může zastoupit skutečný hráč a pak vlastně se to hraje opravdu hodně podobně jako State of Decay, kdy ten druhý hráč jakoby nerozšiřuje nějak svoji hru, ale pomáhá vám, jo? Takže je to v takoby na podobném principu. Kde je ten? Támhle je ten vyskákaný chocholouš. Co se týká lovení, tak je to tady tak jako, já bych to nazval jako taková snaha o Red Dead Redemption, ale s minimem možností, jo, takže vy něco trefíte, ono vám to utíká, jo, teď jsem ho trefil. A když se trefíte pořádně, tak to začne krvácet, jo, vidíte, krvácí, jo, tady mám od toho stopy. A vy uvidíte, jak se chudák začne za chvilku pajdat, jo? A buď teda necháte teda zvíře teda zdechnout sami, jo? A nebo ho teda přijdete a dáte mu když tak ránu teda z milosti, jo? A je to takový... Samozřejmě... Kdo je slabší povahy, tak hold tuhle tu hru nemůže hrát. No a pak si vemete za zvířátka všechno, co potřebujete. Já tu nic nehodlám nechávat, takže si to prostě vemu všechno. Tak. Ty vole, mě je zima jak v ruském filmu, já musím rychle domů. Kde jsou ty psy? Támhle, ty vado. Okamžitě domů. Jakmile hodně promrznete úplně, takže to máte plný tamhle nahoře v rohu, tak jste pěkně v kelu, protože se vám začne, tamhle už mám už takhle kus zamrzlej zdraví. A nejenom, že vám to tím pádem ubírá teda zdraví, ale vy si ho ani přesto nemůžete doplnit, jo, takže velký problém. A zdržel jsem se tady se sakramensky dlouho, takže rychle domů. Je fakt to s těma psema si můžete zajet až kamkoliv, jo, to je... Rychle, jedem. Ježiš, ty mi furt do toho nekecej, ty vandráku, jeden línej. Hraju to už asi po šestý tady odsaď, takže vím, co mám dělat, díku pěkně. Tak, zabrzdím a... Rychle potřebuji dělat. Ty vole, u sebe nemám žádný dřevo, to si děláte ze mě prdel normálně. No já fakt jsem si nevzal žádný dřevo, tak jinak. Takhle. Takhle. A rychle musím zatopit. Tak, paráda, topím. Ty brďo, a teplota už pěkně stoupá. Uff. To byla rychlovka, ty brďo. Kluci, už je vám teplo, na mě už pomalu začíná být, jo. Tak, to je dobrý. A teďko ještě rychle teda dlabanec z toho, co jsme si přivezli z toho jídla. A já budu potřebovat každopádně těch věcí víc, protože budu potřebovat taky ty kosti, které tady jsou. Tak, potřebovali bychom to chlapci vyložit někde jinde. Počkejte, já si vás, jo, vidíte, že teďko dělám i ty stopy v tom sněhu, jo. Takže jako nemáte jenom Red Dead Redemption, ale máte to i dejme tomu tady, jo, to ta hra stojí asi tak polovinu, ani nemožná. Tak, si vás přesunu asi do prdele, protože to sem moc nejde. Tak, takhle si vás tady přesunu. Ježíš, cítím, že tady bude mrznout, ale potřebuji si asi tady vybalit zásoby, ne ty. Jo, takže vidíte, že vám takhle dělají i pěkně rejhy v tom. Je to hezký, jo, jako musí se nechat, že fakt jako je to v některých ohledech hrozně moc hezký. Tak, tady zaparkujeme a jdeme rychle vyndat věci do toho. Prdele, co to tady je? Kytička.
Aspoň něco. Další kytičky, já tady kytiček, panečku. Ty vole, zase nemám dříví, už si ze mě děláte prdel normálně. Tady je spotřeba dřeva, jak... Nevím, kde je normálně. Tak, aspoň. A psi tam budou mrznout, hold, no mají smůlu. Tak. Výborně, už se zase hřeje. Tak, co teď aktuálně nepotřebuju, protože na to nikoho nemám. Tohle nepotřebuju, nic z toho. Krystaly mi jsou teď asi úplně... No. Taky na Village říct mi to je aktuálně. Tak. Reste kluci, potřebuji si od vás vzít ještě nějaký věci. Tak. Tohle si vemu. Tak, vím, že mám plný inventář. Souhlasím s Dendo. I Steep to má hezky vykreslený, ale tak tam... Tam by na jednu stranu bylo hodně smutný, kdyby tam to vykreslený nebylo, takže tam je to sice o něčem trošku jiným, ale souhlasím, že je to tam taky hezky udělaný. On je to takový detail de facto, řeknete si, tak jako na co to tam je, je to takový jako de facto zbytečný, ale... Tak jako dodává to tomu takovej hezčí tón potom té hře, jo, když to tam máte i takhle a je to potom trošku, jakoby že to koresponduje s tou realitou, neříkám, že na tom člověk nějak teda extra musí bazírovat, ale jak říkám, je to vždycky k tomu hezčí a tohle to je opravdu jako, dá se říct, nechci říct úplně nezávislá hra, ale tak jako od někoho, kdo dělá předtím plošinovku Giana Sisters, co byste nechtěli, že jo, to si myslím, že je tohle ještě hodně dobrý. Tak, tohle to dám ještě do kelu. Tři. A nebo počkejte, potřebuju šrot, ten bych možná i dal šrot dohromady, abych si udělal to lepší v oblečení. Ale já potřebuju šrot i na. Tak počkat, co teď budu dělat dřív, ty vero. No, rozšířím si inventář, nažeru se, to taky udělám. No já vím, že ti kručí v břiše, prosím tě, to je taky nenažranec, ty vado, tohleto, to je hrozný. Tak na, žer. Ještě jednou žer, tak. Co zbytek? Tohle ti dáme. A... Já nechci teďkon spát, hergot, vlezte mi na hrb, teďkon je tady taková důležitá zábava, se teďkon nemůžu jít lehnout. Tady teďko buduju svoje to. Já nemám šrot žádný, jo? Myslím si, že jsem si ho bral. Tak někdo myslel a posral se, víte co. Ak si jdu teda lehnout, no, když jinak nedaj. Tak. Třeba. Bude stačit. Jo, a to je přesně ono, jak jsem říkal, jo? Když vždycky spíte, máte flashback o tom, co se stalo předtím. To je přesně ono. A ty flashbacky, pozor, jsou taky po každý jiný. Takže vždycky, když prostě umřete a jdete znova, tak se hold dozvíte zase něco novýho. Jo, ta hra je na tom založená a ta hra prostě počítá s tím, že budete chcípat, jo. Může vám to přijít nespravedlivý, můžete si říkat, co chcete. Ano, je to nespravedlivý, je to humus, ale prostě tak to je, jo. Tady máte prostě o všem psáno, jo. Takže jako nespravedlnost to je, klidně se na to, na ty vývojáře zlobte, ale... Tak je ta hra nastavená, buď to přijmete, nebo máte smůl. No, jako, co naděláte? Já si myslím, že se s tím člověk tak nějak po čase smíří. Čímž teda neříkám, že mi to dělá nějakou radost to furt chodit dokola jak imbecil. To teda rozhodně ne. Ale jednoduše, když už ta vaše trpělivost dojde k ranních mezí, no tak... Když už to teda jdete znova, no tak se na to vykašlete, že jo, zapnete si survival režim, teda survival, exploration režim a jdete si teda podle něho, no. Co se dá dělat. Ježiši kluci, neřvěte furt, takže se o ty psy nemusíte to dostarat, že jsou samoudržboví ty psy. Ještě toho trochu, ty vado. Tak, to tady nechám, protože to nepotřebuju. A pádíme se zase podívat dál. Venku můžete zůstat tak dlouho podle toho, jaké máte v oblek. Já tady s tím v oblečením tady moc dlouho zůstat nemůžu. Každou chvilku musím do tepla. Ty vole, jsem se tady dobře vykropil teďkon. A mám pocit, že jsem se asi zase v textuře, ty vole. Jo, tak to je úplně super, no.
Tomuhle se říká odladěná hra par excellence, ty vole, normálně. A já teď budu dělat jako co, když jsem se zasekl v textuře. Chcete mi říct, že to musím jako znova nahrát, jo, tu hru. Ty vole, tohle to normálně. OK, body dolů v recenzi, ty vole, to mě můžete tak maximálně drbat na zárek s takovou voudle kvalitou zase. Ach jo, bože můj. Proč když už hra má něco do sebe, tak je zase blbě odladěna. Že se na to nevyseru. Doufám, že se to uložilo aspoň při tom, ty kokos. Jestli někde Bůh ví kde, tak to bude zase hezký. Nenasral by vás to takovýhle věci. Já prostě nesnáším, když má hra takovýhle chyby. Jo, to je, já nevím, já jsem potom v těch recenzích za úplnýho trotla, který si vymýšlí píčoviny, jenom proto, aby tý hře mohl dát málo, jo. Opravdu tak kolikrát vypadám, dejme tomu, ale není to schválně prostě lidi, jo, já to opravdu nedělám schválně, já za to nemůžu. Ale když ta hra ty chyby prostě má, tak já na ně upozornit musím. A ač mi to možná nevěříte, tak prostě mi to stejně štve, protože zrovna tohle je tematika, která je hezká, já mám rád zimu jako takovou, mám rád survival žánr, takže opravdu tohle to mi sedí, líbí se mi to, ale ty chyby, prostě ty některé drobné zpracování, kdy fakt vás to štve kvůli tomu, že vás to furt buzeruje ta hra, tak to mi neskutečně vadí a je to strašná škoda. To máte jako Mortal Kombat, na který snad bude recenze zítra. Tak když jsem ho hrál první dejme tomu hodinu, dvě, říkal jsem si, no ty vole, té, tak co to zase je, to je zase to samý normálně. Už mi to nebaví tohleto furt recenzovat hry, které jsou dokola jedno a to samý, jo. A pak teda si projdete kousek toho příběhu, vyzkoušíte si ty režimy, jako chytne vás to, jo, dobře, tak jako je to zase Mortal Kombat, no a tak kvůli tomu se to víceméně hraje, že jo. Tak jako přece na to nebudu pindat, jo, to bych byl sám proti sobě ještě. A to je zase úplně jiný příběh a zase jiný problém, že jo. Tady je prostě primárně problém v tom, že vývojáři malý studia, který sem třeba nemají takovou zkušenost, tak já je vždycky oceňuji za to, že přinášejí nápady třeba, do kterých si velký studia netroufnou, jo. Když si to vemete, State of Decay taky vlastně vzniklo od malinkýho studia Undead Labs, který vlastně ani nic jiného snad neudělal do teďka. A jako já si vážím to, že Microsoft jako jim dal příležitost a že jako jim de facto nechali vyrobit značku, která de facto je úplně podřadná, jo. Microsoft na ní snad nic ani nemůže trhnout. Ale je prostě hezký, že jako ten prostor dostali. Ty vole, teď nemám ani šípeč, jak po ní budu střílet. Nemám se z čeho udělat. Takže tu příležitost dostali a jako jsem hrozně rád, jo. Ale nejsem pak rád, když ty hry musím schazovat, no, protože opravdu není to nic hezkýho a rozhodně si na tom nikdo triko nehoní, jo. To si pak můžete třeba o nás, nebo o mě, nebo o kolegách myslet, co chcete, který recenzujou. Ale když prostě něčemu dáme málo, tak si zatím stojíme a víme, proč jsme tomu málo dali. Já myslím si, že v recenzích je to vždycky dostatečně zhodnocený. A jako tohle to prostě, já nevím, tohle je tak, prdele, já jsem to přejel a potřebuji na opačnou stranu. Kluci, budeme to otáčet, zase tady rozbiju hubu, ty vado, koukejte. Ty vole, oni to dali, jo, nekecejte. Jako tohle to třeba nápadem, zpracováním, stvárněním. Proč mi zase zdrhá nahoru, ty vole, normálně? A třeba tady by se mi ty vlci hodili i aby ho třeba pokousali, jo? Škoda, že si je nemůžete jako ty vole, jsme se dali navzájem, že si je nemůžete jako očpuntovat. To je trošku škoda. Ne, nevadí, jsou horší věci. Kam on šel nahoru zase? Kam šel ten, co tu byl? Tak, ukažte, mám u sebe nějaký jídlo? Mám. Dobře, zdraví, no, za zdravím jsem na tom hůř, to mám jenom malý, no tak. Tvoje, to je zase to nebude stačit, ty vado. Tak udělej se.
Tak si tady vejte, volové, normálně, já mám tak na vás čas normálně, tady mi utíkal přeživší nahoru a čím dřívo najdu, tím líp. Jo, ten přeživší je taky vždycky na stejném místě, já jsem zvědavý, kdo tady bude. Jestli tady budou zase ty, co jsem je už potkal, nebo tady bude někdo jiný. Ale já nechci, já chci to, co... Kde to je zase? Ty vole, to je technická stránka hry, tohleto, že bych se z toho okopal normálně. Jo, jo, ale dává, ten, co mi utek, tak toho mám jakoby vysvobodit a ten mi potom může pomáhat, jo? Tak je jakoby můj parťák a je tady pokaždý jiný, jo? Těch parťáků je tady dohromady asi 8, jo? Takže chvilku trvá, než jako vychcípáte tolikrát, abyste potkali všechny. Samozřejmě, že jich potom můžete mít v kempu třeba... Vole, já se lekl. Přísahám, že jo. Šmejdy, já tě tady zasadím do toho normálně jak kytku. Ty po mně budeš plivat, jo? Kam jdeš ty? Nejdřív si začneš a potom utíkáš, ty parchante jeden. Tak, vymalováno. To máš maladava podobný jako ve State of Decay, jo? Tam taky projdeš třeba barák nějaký a když máš s těma lidma dobrý vztahy, no tak si je můžeš přidat do své party, jo? Tady je to podobný, akorát, že místo 30 lidí nebo 20 tady máš, já nevím, 2, 3, jo, prostě málo. To nevypadá ten, co jsem ho měl předtím. No to jděte do prdele, jestli tady jste dva. A ty tady děláš co, ty vado, jako? Ten tam stojí, nebo... Jo, to je ta ženská, jestli dobře slyším. Jo, tak na tu jsem moc štěstí neměl zatím. Vole, jak jsem jí dostal nakropenou teďko. Já už to... Ne! Já tady zdechnu při tom, že tu někomu pomáhám, ty vole, to je... Já to úplně vidím. Dobře. Ty kokos. A jde na fucking useless, děvenko, normálně. Bych ti tu sekeru nezačal do palice, ty vado. Nerozčiluj mě. Tak. O, oh, dobrý. Tak, co umíš ty? Ošklivá. Jo, tak tohle je čtvrtý asi, který už jsem potkal. Hey, fuckwit. A tady tam má pěkně prořízlou hubu. Já se omlouvám, že tu nenechávám keci, ale to na streamu, nepl to na stream. Ne tento nonc. Jo, pochlepí, to víš, jo. To dělá dobrý dojem. Tak. Jde se mnou, nejde se mnou. Blá, blá, blá. No, tady to, no. Nemůžeme jí tady přece nechat samotnou, no jsme to do gentlemani. To, že je postapokalyptická doba, přece neznamená, že se budeme chovat jako zvířata. Že jo, to je... Blá, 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 jo, zase si o někoho přišla. To je každý o nějakýho člověka přišel. Tak, co umí? Woodcrafting, nebo woodcutting, hunting, metalworking. Paráda, ty vado, frajerka dělá teda do toho. Frajerka bude dělat do toho zbraní a vyzná se ve dřevě, plus ještě umí lovit. Výborně. Ke mně, děvenko. I need someone with your... Fuck it. Jo, ještě k tomu má prořízlou hubu, no tak, co víc si přát, ty vada. Hele, děvenko, uhni, já se tady něco tam... Tak... Šípy, ty se hoděj, to jsem byl s nima dost na tom špatně. Se šípama. Tak, no jenže je problém, že se mi tady už odsaď toho moc vejít do baťušku nebude. Tak, čekejte, mohl bych si vycraftit ten, mohl bych si vycraftit větší bagel, mohl. To je vždycky na stejném místě, jo, ať to půjdete znova 10krát, vždycky máte ty lidi na stejném místě, nicméně ty lidi se měněj, jo, mění se jejich přednosti, takže je to takový právě, že co hra, to nová výzva se dá říct de facto. Takhle, kde mám ten baťůžek, tady mám baťůžek, tak si baťůžek přidám, no, uhni, Matildo,
Jináč vám i pomáhají v tom, že nejenom, že udržují oheň, pokud ho tady máte na základně, ale taky když potom máte základnu v obležení a chtějí vám ji napadnout, tak vás budou ochraňovat, a to nejenom vás, ale taky kemp a vaši dceru, jo, takže je tam máte nejenom na ozdobu, ale taky něco dělají, jo, ačkoliv teda se to občas nezdá, že by tam byli moc k velkým úžitku. Holka, že bych tě rovnou někam poslal, no, tak krom prdele mě nic jiného teda nenapadá. Takže půjdeš se mnou a očekávám, že asi na spřežení si tě vzít sebou nemůžu, to jsem vlastně ani neskoušel, když mi to tak napadá. Koho jsem to viděl, nebo... Tam se nevejdu. Jo, jde se mnou na tamé spřežení, no vidíte to, tak si ještě otáhnu sebou, že jsem jak ten. Já jsem jak Ivan, když si veze na stůl domů normálně. Ještě chybí truhlička, tu tam vlastně mám taky scenost má, no tak to je... Jsem ruský bohatýr, ty vado, normálně, celý Ivan. Jo, jinak jste teda viděli, že tady mám problémy s drobnýma překážkama, tak se jim zkoušejte vyhýbat, je to lepší. Mimochodem si myslím, že tohleto je brzký adept na Xbox Game Pass, jako tohleto lidi hrát nebudou, nebo respektive budou, ale nebudou to kupovat, to je horší, jo. A je to velká škoda. Ty vole, kde je ten luk zase, neříkejte mi, že ho nemám. No ty vole, já ho fakt nemám, jo. Já se už obtáhnu fakt z toho. Hele, Maladava, moc krát díky za tvůj čas a to si mohl říct rovnou, že si netrstý byl to do hraní, to bysme strejčka nezdržovali. Tak, že jí tady všichni pozdravujeme a ať ti pořádně naklepe šunky. A ty se určitě nedáš. Trefil jsem, netrefil jsem. Blbě, že to nepoznáte, dokud tu... Vole, tak teď jsem byl teda hodně odvážný. Jo, teď jsem určitě trefil. Aspoň by taky neřvala ta landický nebo ten jelen. Hele, děvenko, mě to taky nedělá radost, no tak co mám dělat, no. Jo, aha, což mě připomíná, že si to vlastně nemám kam dát. No počkejte, ještě nikam nejedeme. Tak, a já si u vás jenom odložím. Kluci. Tak. No jo, tak já jsem taky nečekal, že by dneska někdo přišel, Maladava, no, to je potom těžký. Ale určitě ho zkrátím, nebude, určitě do 10. Protože, ještě si tu za prvý potřebu něco udělat. Já upřímně ten svátek moc zítra jako nedržím, takže... Ještě tady mám pár věcí na udělání, na které se chci podívat a... Jedem. Takže dneska to bude trochu kratší. Nicméně, tak jako, nechci úplně nic říkat, ale zítra večer mě očekávejte akorát trošku jinak. A to uvidíte. Dobrý, nemusíš na ně řvát zase tak často. Nejsou úplně hluchý, jenom trošku. Tak, super, a jsme tady. She goes by Vic. I saw her on the fringes of the camp. Alone. Tak, tady to nechám zaparkovaný, no paráda. Jak to dělá ty liney potom? To je prostě jedna báseň. Jedna báseň. OK. Dříví. Co si tady nechám? Nechám si tady veškerý ty kosti, oni se jednou hodit budou. A ještě se podívám, co je u psů. A mohl bych zrušit tý Edit Expedition. Jo, tady to vidíte, buď že mám Assign anebo no Start Coop, jo, že si tam teda můžu přidat hráče. Jinak vlastně během klasického jakoby hraní, jo, to nejde, jo, musíte si to dát jakoby tou formou té expedice, abyste si to mohli s někým zahrát. Tak, dobrý. Uh,
Zdeňku, zítra stream večer bejt nemá, ale bude, nicméně, já si myslím, že to klidně můžu říct, zítra bude stream na Xbox.cz, večer se tam zase objevím v rámci půl hodinky s Xboxem a něco hezkýho tam ukážu, zatím ještě nebudu říkat co, ale jelikož je to večer, tak je asi jasný, že to je hra, která se moc nedá streamovat přes den z nějakýho důvodu. A nechám to tady jako takový malinký překvapení, ale každopádně zítra večer teda stream bude, ačkoliv ne tady. Takže se určitě zítra s některýma z vás třeba potkám na streamu. Tak, co zase jdeme craftit, co bude zábava, ty vado. Tak, no a furt nemám ten, no a furt toho mám málo, ty vado, no. Kost, fiber bych, počkejte, mám aspoň. Ty kosti, kolik jsem zabil zvířat? Dvě, myslím. Prdele, kde jsem si ty kosti z toho vzal, ne? Kde zase jsou? Jo, tady mám, jsem slepej opravdu, ty vada. Jedno, ještě potřebuji zabít jedno zvíře. Ne, den do, to zase ne, až po 22. hodině. Jako teoreticky by to asi spíš mělo být až po 22. hodině, ale dáme to dřív, to zase jako... Úplně si moc nefandím tomu, že by v takhle pozdní dobu někdo přišel na ten stream, jo, ať by byl i na takovým vznešeným kanále, jaké je Xbox.cz, takže to určitě ne, počítám tak, dejme tomu, a nevím, někdy mezi 6. a 7. jo, zhruba, že bude tak. Ale jenom přece, jako, z určitých důvodů je lepší, když je díl, jo, to je takový, se moc nehodí krváky streamovat tak brzo. Je to takový blbý. Tak. Ne, počkejte, nechci to tam nechat celý. Neblbněte. Kde jsem vzal to maso? Aha, tak dám ještě pít další maso. Tak. Zase peču. Že se na to nevypeču. Ještě, že to funguje rychle normálně, kdyby to tady bylo jako v Konanovi, že tam chvilku trvá, než se to uvaří to jídlo. Tak tady zdechnu, než to udělám. To měla asi děvenka tolik žrádla, že jsem přinesla. Tak, výborně. No, a já si něco nechám. Ne, počkat, zpátky, storno, ty vado. To mi dejte. No, to a zbytek si tu můžete nechat, to nepotřebuji už. No a co dál, dámy a páni? Najím se, to je důležitý. Jednou, dvakrát, doplním si zdraví jednou a dál. A dál. A dál by to chtělo vyrazit pro zásoby a pobrat je někde. Nevím, kde teďkon. No já tady vemu tohleto. Kde mám pejsky, že bych se zase svezl s nima. Takže potřebuju šrot nějakej. A mohl bych možná mezi tím i zaúkolovat naši Matildu, ať se tady nenudí. Protože nemá co dělat, že jo. Jo a strašně se nudí. Jo, ona je její zima. Tak já ji trochu pošlu zahřát se, to jí půjde. Tak, interakce a buď ji můžete nechat dělat, co si chce, nebo si ji někam poslat, poslat jí spát, anebo si ji přiřadit k sobě. Na dřevo, když máme dřeva dost, tak nic nedělej teďko, děvenko. Nech to bejt. Tak. Let's go! Sprint! Dobroš. Když já jsem to mohl nechat, aby teda ona opravdu dělala, co chce. Tak. A třeba se po tento noc. Víte jak. To se říká poser. Vika někoho loví a přitom mrzne, to je její problém, já jsem ji tam neposlal. Nemůže si stěžovat. Jak se tady začne stmívat, tak je to docela taky hnusný potom. Jako hnusný takovým tím temným slova smyslu. Ale mě pak vidíte úplný kulový teda. Ale to táč. A
A výborně, no já se tady ještě přizabiju přitom. Brděl, to je švarná ženská normálně. Ačkoliv by nic dělat nemusela, tak se sama dala k činu. Šla teďko na dřevo. Move along, sprint. Takhle kdyby vždycky fungovaly automaticky ve všech hrách normálně ty sidekicy, který tam máte. To by hnedka bylo v těch hrách hezký. Jako občas se tady vytočit s těma zvířatama, chtělo by to pohled jiný kamery, jako to myslím teď smrtelně vážně. Ale opravdu by bodl jiný pohled. Tenhle ten je občas na zabití. Jak sebe samotných, tak těch, co to dělali tu hru. Že tam opravdu nevidíte, stačí, aby tam byla nějaká překážka, jste úplně v kelu. Jídlo jsem si vzal, pěkně. Co je tady? Palivový dřevo. Po chvíli to může přijít, to je možná trochu problém, ta hra lehce stereotypní, protože přece jenom jak to člověk chodí pořád znova, tak dělá furt ty samý věci a dělá je furt od toho samého místa de facto. Takže to může být pro někoho takový docela problém a může to být důvod, proč by ho ta hra nebavila, jo, protože se tady dost ty věci opakujou, než se člověk dostane k tomu, aby toho měl dost natolik, že se může vydat do pír věže, jo. Tak mi něco dej. Dobře. To si vemu. Jinak já vím, že tady nás moc není, ale docela by mě zajímal váš názor na... Dneska byl uvolněný trailer na toho novýho hraného Sonika. A za mě je to teda bída normálně na tři doby. Já nevím, jestli to má být míněný jako vtip, nebo jestli to někdo myslí vážně. Ale jestli je to míněný vážně, tak teda potěž pán Bůh, jako, protože to... Ten Sonic vypadá fakt tragicky normálně. To bylo rychlý, aspoň nějaký šmejt je rychle hotový. Jako, když jsem to viděl, tak jsem se úplně to rozhrozil, jako. Jim Carrey je ještě dobrý, ale... Ten Sonic je jak, já nevím... To je ježek, ty vadost z toho, z koncentračního tábora, nebo já nevím, vysoký, hubený a vůbec to není podobný jejich předloze, ale vůbec. Malinký očička, ty kokos normálně, malinký ruce, malinký nohy, no prostě všechno má malý. A co má mít malý, tak má zase velký. Je to špatný. Je to špatný. Vývojářům naflákat prdel normálně, a to myslím smrtelně vážně. Tak, salvage nemám, nemám, fiber nemám, do prkený ohrady. A je, já mám nad sebou zase tu blítající planetu, jo. Ani vidět není, ty vado. Paráda. Nemám pejsky, támhle. Kluci pakujeme, není to tady moc bezpečný. Tak, ukažte. Tohle si u vás nechám, tohle si u vás nechám a tohle si u vás nechám. A pofrčíme se podívat. To vypadá tady až tak horký, jo, teďkon. A prdlačku. Nepůjdu, sem půjdu. Hele, Zdendo, oni se jako snaží, aby ten trailer jako by fungoval. Asi takhle, on jako není ani problém tak v tom obsahu toho traileru. Jo, ta je jako docela v pohodě, jako jo, prostě to fungovat bude. Tady je spíš problém v tom, že ten Sonic sám o sobě opravdu vypadá tragicky, jo. Jako to vůbec nevypadá jak ten ježek, který ho všichni známe dobře, jo. Z něho udělali nějakou dlouhou nestvůru pomalu, který bych se snad i za některých okolností bál možná. To je oproti tomu trailer na Pokémony, to je úplně nebe a rudy. Takže jako nevím, kdo co hulil při tom, když toho Sonika navrhoval, ale jestli byl cíl teda, aby vypadal co možná nejličtějš, tak to se teda asi povedlo, ale tím pádem to není už teda Sonic, že jo? Občas by se člověk z těch nápadů docela zbláznil, jak něco udělají nebo neudělají. Už jenom samotný převedení Sonika jako na filmový plátno celovečerní je docela, nevím, neříkám špatný nápad, ale
Já nevím, jak vy, ale asi pamatuju Sonika v té... Ježišmarja. V 90. letech, ty vado. Možná jsem nebyl jediný, kdo na ten kreslený seriál koukal, že jo, prostě. A tam to fungovalo, jo, ale jako to bylo tím, že prostě ten Sonic byl kreslený, takže to je úplně v pořádku. Ale nevím si představit, že mě bude bavit Sonic, který bude vypadat tak, jak vypadá teda. Ještě k tomu je u toho traileru strašně špatně zvolený soundtrack. To je dát k tomu Coolia a Gangsta Paradise, to je... K tomu se to nehodí, jo, prostě, kdo víte, k čemu se hodí tam, nebo respektive od čeho ta písnička je, tak to je z toho filmu, jak tam hrála Michelle Pfeiffer a jak byla to učitelkou na té problémové třídě nebo škole. A jako prostě víte, že dát tady ten song, který snad i myslím byl nominovaný na nějakou cenu kdysi, tak to je naprostý ústřel, jako, no. Hele, Zdendo, tak tomu asi bych toho souhlasil. Nějaký diváky si to opravdu najde. Otázkou je, jestli jich bude dost, no. A jestli to budou ty správní diváci, no. Jako dokážu si představit, že nějaký malý děti se na to, dejme tomu, nechají nachytat. Ale zase... Taky dost bude záležet, co bude proti tomu v kinech, no. Má to jít v listopadu, to upřímně teď z hlavy si moc nepamatuju, teda co v listopadu jde do kin. Nevím, abych nekecal. Jo, a hele, to ale není špatný nápad normálně, to úplně není blbý nápad na tamhle promor zdávat plešáky, i když teda zase... trošku ošklivý ten plešák by teda mohl být. No ale jo, toho by se krámy mohli chytit, no. A využít toho, to je jaký pravda vlastně. Abych se ještě tady nedíval, aby z toho nebyl hit normálně. V dnešní době už je možný úplně všechno. Filmy, u kterých bych to nečekal, tak propadnou a filmy, který... bych automaticky považoval za křump, tak na to lidi chodí. Čiž teda teďko na ně teda specificky nenarážím, jo. Aby mě někdo nenařknul, že tady zase hejtím Avengers, to jako v žádném případě, prosím vás. Na ty jsem teďko vůbec nemyslel. Ty vole, já se ho lekl. A je mrtvej nebo je živej? No teď už je tady živej. Pojď. Vidíte, že občas tady ty hajzlové i to rožijou, ačkoliv se třeba nečekáte tak úplně. No tak pojď, Hergot, už zdechni konečně, tak. Bláznivou nereálnou komedii. Hele, Zdendo, já si myslím, že to natáhne do kina hlavně no Jim Carrey, jestli teda ještě jeho star power funguje tak, jak fungovala před lety. A jestli se ještě jakoby nepřejedl, nebo jakoby nepřejedl, to jsem řekl špatně. Jestli už jako je tak dlouho pryč jako z obrazovek, že už by na něj lidi zanevřeli i třeba, tak si myslím, že Jim Carrey by to mohl přitáhnout, protože ten jediný asi v tom traileru funguje úplně výborně. Jo, že fakt... si říkám, jo, tak to je ten starý Jim Carrey, kterýho jsem vždycky měl rád. Tady se mi líbí, tady funguje. Takže jako na něm by to mohlo stát a jako by ten by ty lidi mohl přitáhnout. Upřímně si taky myslím, že je to jediný důvod, proč tam je, jo. Protože jako robotník, aby našli asi 10 lepších herců, který by mu jako by seděli na první pohled víc, jo. Ale Jim Carrey je Jim Carrey a myslím si, že se ještě všichni dobře pamatujeme, jak se popral kdysi táme s Grinchem, ve kterém pomalu ani nebyl poznat. Takže jako nevěřím tomu, že by si s robotníkem neporadil. Ale jak tam v tom traileru přijede v tom obrněném kamionu, tak první, co mě napadlo, říkám si, hele, ty ano, podobný byl tenkrát v Univerzální vojákovi. Takže jsem si to asocioval hnedka úplně s něčím jiným. Já taky není úplně, asi dobrý. Tak co, frčíme, nefrčíme, dobrý. A na jedno podívání dobrý, jak jako říkáš víceméně. To je to samý jako, jak dejme tomu byl ten film. Ježišmarja, teď nevím, jak se to jmenovalo, ale bylo to o těch monstrech v těch autech. Strašná kravina jako jo. A upřímně u toho nefungovalo teda ani když ten mozek člověk vypnul, protože i tak to byla šílená kokotina. A krom efektů snad na tom nebylo nic pěknýho, takže to je...
Že si pak člověk říká, no tak ty kokos, to napadlo koho tohleto. Jináč, když ty psi neřídíte, jenom držíte Ačko, tak oni dojedou domů, jo? Automaticky. To je jenom tak, abyste jako věděli. A i ten sníh jako se chová různě podle toho, jestli je aktuálně napadaný nebo není. To jste si taky už možná všimli. Taky takový detail. Tak. Zaparkuju. Ty brďo, já normálně parkuju jak Niki Lauda s nima, ty vado. A to je pak další výhoda třeba. Když člověk jde na ten film a je napsaný nebo de facto natočený ten film tak, že ho... Ty vole, co tady děláš propadnutá dole? A že ten film člověk pochopí, i když třeba jakoby neví ty souvislosti, nebo neví, jaká byla předloha podobný věci, tak to je úplně nejvíc super, protože pak si jenom člověk řekne, a tady si s tím dá někdo práci, někomu to za to stálo, aby to natočil i pro ty debily, jo. To je třeba nejčastěji si myslím problém právě adaptací podle her, že... se to ty, vlastně oni se to ty filmaři snažejí natočit tak, aby se zavděčili fanouškům předlohy. Jenže to prostě nejde, jo. Je třeba to brát tak, že fanoušci předlohy, i kdyby na to přišli všichni, tak tu studio nevytrhnou, jo. Ty vole, ta hra je zabugovaná jak kráva, ty vado, normálně. Takže o to potom jde, aby to vlastně zpřístupnili i těm, kteří v jádru třeba ani nevědí, o co jde, nebo jim to třeba jedno úplně, jo, dejme tomu. Ale ono třeba v Raubířově a Ralfově a internetu, jak právě tady píše Zdeněk, tak tam máte hodně těch odkazů na jak třeba jiný filmy, tak na celkově jakoby popkulturních odkazů, co se týká jakoby jiných úplně třeba značek nebo jiných kulturních odvětví, jo. Takže potom vlastně takové, já bych řekl, že takovej, že Raubíř, Ralf a internet je takovej Ready Player One pro děti, jo, de facto. Takže... Ale Libore, vypadalo to tak, že jsem to tam střihl přes ručku, ale ne, ono když se zatočíš úplně hodně do kraje, tak de facto ty psi, kdyby se měli přepůlit, tak udělají takovejhle ostrý oblouk. A není to špatný nápad, hele, jako mohla by tady být nějaká, protože přece, já teda nevím, nechci teď dělat chytrýho, nebo budu úplně za blbýho, ale co jsem viděl občas takhle závody saní, tak oni přece mají vzadu na těch lyžinách, jakoby tam mají nějaký západky, že to jakoby teoreticky můžou jakoby udělat takovej ostřejší grif s tím, myslím, že to i funguje jako brzda zároveň, a teď úplně nevím, a fakt abych nebyl za nějakýho trota, který tady dělá machrávý hovno. Tak se radši nebudu pouštět do žádných větších akcí. Ale teď mám konečně další ten, další oblečení na sebe. A teď bych si mohl ještě udělat tady ten bazmek na to mlácení. Jo, takže jsem to zakecal takce, že Raubíř Ralf je vlastně takovej Ready Player One pro děti a pro vrchce odrostlejší, jo, ale jako v pohodě jako se tam chytají i rodiče samozřejmě. Takže tady v tom je to hezký a myslím si, že to má... že je to prostě hezký, když mají ty filmaři možnost jakoby do toho propašovat nějaký značky a odkázat to na něco, co buď je všeobecně známý, nebo co prostě mají ty lidi rádi. Já teda bych vám ukázal, co se tady ještě dá dělat, tak si ukážeme teda tady, co se tady dá ještě vybudovat. Tak, konstrukt. Jo, a teď on tady potřebuju třeba... postavím tady přístřešek pro Matildu, která tady teď se mnou žije. Palivovýho dřeva má dost, ale nemá jiný dřevo. Nevadí, uděláme to takhle a já jí to dřevo dám. Který je to dřevo? Tohleto, já ho zatím nepotřebuju, tak si ho vem a přiřadím jí k tomu, snad se ocekne, ty vada. Hele, Zdendo, on tady dneska Lukáš není, on tady není, koukám ani na chatu, ale já myslím, že říkal, že to zkoušel znova a že prý to o moc lepší není. Ale určitě to nevím, když tak mu zkus napsat do toho, když tak zkus napsat do Discordu. A
on ti Lukáš určitě odepíše a myslím si, že říkal, že to je, a snad ten multiplayer tam ještě ani není, co tam měl být, takže jsme to snad ani de facto jakoby ve dvou zkoušet nemohli, jo, teď úplně nechci kecat, jo, takže opravdu klidně mu napiš na Discord a on se chytne, jo, až to tam metro uvidí. Ale co si takhle tmo pamatuju, tak říkal, že to zkoušel a že to stálo furt stejně za pendrek, takže asi to lepší nebude opravdu. Ale nechci, ty vole, ta interakce mi tu zabije normálně s těma věcma. Tak. Všechno si vememe. Odnesu to zase. Jinak ta první ikonka nahoře v růžku, co se tam doplňuje, takový ten krystal s tou ohrádkou, tak to je, jak dlouho vám zbývá, než vás někdo napadne, jo. Jenom abyste byli v obraze. Taky taková zajímavá věcička. A to se pak musíte rychle jak ty poslední dementi vrátit a jít zachraňovat, co se dá. Tak, všechno tu nechám, nic nepotřebuju. Nazdar Lindrosi, vítej. Upřímně z Dendo ten tenis je prostě strašná tragédie na tý aktuální generaci těch konzolí. To je snad prokletá hra, nebo já nevím. Ale tam prostě který studio na to šáhne, tak toto posere normálně. Loni ty tenisy vyšly dva a slušně řečeno, oba stály za viliš prdku, jo, takže je smutný, že člověk de facto nejlepší tenis najde tady v GTAčku 5, jo, pomalu, takže to je, já nevím. To je, ty vole, tam ne. Dobrý. Hele, Lindros, tady toho moc nenapálíme. Jako oheň tady teda děláme, aby se neřeklo, ale to aby jsme nevytuhli. Ale čarodějnice tu žádný nejsou, když teda můžu tady loučí vzít někoho po hubě, jako není problém zase. Ale moc efektní to taky není a trvá to dlouho. Tak ještě chybí, aby se to pode mnou protrhlo, tyva, do ten led. Jo, to je přesně ten humus, který to pak po vás háže, ten marast. A samozřejmě ve výsledku jde určitě o to, abyste to tady to celý sfundrovali a přežili, ale tak to je otázka, jestli vůbec se tady přežít dá, protože s mýma nervama, který u toho vždycky dostávám, to asi moc reálný není. Tak a tady to necháme zaparkovaný a. Tamhle mám Hentonons. A to je všechno, nejsou tu žádný bastardi, ne, nejsou. Tak, rychle. Tak, mačkej. Místo, aby ta svině to rozežrala, tak se nechá takhle odkráglovat. Tak, tohle to de facto bude jako takový obsazo. Vole, jako bych to neříkal no před chvílí, že dostanu něčím po držce. No, tak to je... To jsem na hodně špatném místě teďkon. A co pak? Došli vám auta, jo? Nebo co, že je po mně nalazíte výjimečně. Dobrý. Hlavně mi to nahojte na ty psy, prosím vás, ty varu. Na mě klidně, ale na psy ne. Vole, takhle to už je dost teda bohubu. Radši dámhle. No tak, vylez tam. Tyvado, kam jde ten? On se drží nade mnou, ty vole. On se drží nade mnou, jak... Kdyby mě v životě neviděl, tyvado. No, za normálních okolností bych... Jo, tady, konečně, kterou jsem si říkal, kudy se tu leze dovnitř. Počká, kam nechoď, sem pojď. Drž. To vidím, jak mi za chvilku přistane na držce auto, ty jo, opravdu, že jo, ale... Už je pryč. Ty vole, není. Co to je tohleto? Občas máte pocit, že jde jako čistě po vás, jo, ale není tomu tak, to spíš vy jste mu vlezli do jeho dráhy. Jo, teď už tady na mě spadne dveře od auta, koukám, ale... Ty kokos, není dobrý. Dobře. Rychle prohledej to. Vem si, co tam je a pádíme pryč, do tady toho hubu.
Dobře, taky ne. Tak zase vedle. Kde jsem ještě nebyl? Tady jsem ještě nebyl evidentně. Ježiši Maria, ne, hoďte mu to na hubu, jemu ty vado. No, tak co bude? Tak si po mně plivni, stejně na to čekáš celý den. A čekám se na to, aby tě sekl po hubě, kamaráde. Dobrý je, že to, co padá z té vejšky, aspoň funguje i na ty parchanty, jo? Takže nejste jediný, kdo si to odsade při nejhorším. Dobře, tam taky nejdu. Tam taky nejdu. A už za chvilku nepůjdu vůbec nikam, ty vado. Rychle, rychle, rychle. To bylo za 5 minut 12. Dobrý. No já to kašlu, jeden pryč. Tady je to fakt o hubu, možná už to Natasha zpravila, nebo jak se jmenuje, tak... Já mám, hele, Libore, děkuju. Doufám, že psi jsou z obliga, protože koukám, že to tady padá všude okolo. Ale na psi moc ne, teda. Já už taky to padá i u nich. Tak nejvyšší čas vzít do zaječích. Tak pádíme. Bereme dráhu, tady je to už moc horký. Nazdar Dandy. Ano, vysoce mrazivá atmosféra. Takhle by to prej vypadalo, kdyby nám všechno venku zamrzlo, hele. Dobře, tak pojď. No, a dál. Kdyby tě ty psí kousli aspoň do prdele, kamaráde, ale ono ne, ty vada. Čumněj a štěkaj. Dobrý no, já než uhnu, tak jsem zase skoupanej. Ale to je dobrý, ještě jsem to přežil, tak šleš, ale asi bych si měl jí dáchnout, ty vado, nebo jsem v kolu. A hlejte! Vika, moje drahá přítelkyně, kterou jsem zachránil, už baráček postavila, no tak paráda. Kudy já domů? No jako skrz stromy to asi nepůjde, pánové, otočte to. Ty vole, tohle je optimalizace normálně, to mě drbejte na noze, ty vado, fakt že jo. Ještě, že se to dá takhle lehce přenést normálně, ty sáníky. Tady mít soby normálně, tak se někde ještě přizabijou, chudáci. Ne, tady je cesta. Ano, výborně, jo, pěkně, chytil jsem cestu, super, jsem šikovnej kluk a oni taky. Tak. Lindro si tady se nikoho upálit nedá. Ne v tom pravém slova smyslu, bohužel. Můžeme mlátit po hubě loučí, to by šlo. To by nebyl špatný nápad, ale tím to začíná a končí. Víc tady toho bohužel mlátit nejde. Tak. Ano, dceruška zase běží. No nazdar. So, rascal, what did you get up to while I was gone? Tak, zase zaparkováno podle potřeby. Když padá, ta by se asi měla jít lehnout, když je vyčerpaná, ne, ty vado. Tak, jdi si lehnout, tady to, ať je tu nevidím. Má svůj příbytek, má, šla si do něj, paráda. Je hovno nahoře, to je jedno. Koukám chytrý jak rádio, tohle ta hra. Tak, dřevo jsem přines, to jsem přines, co já potřebuji, já se zase najím. Tak, a potřeboval bych to lepší ještě brnění, nebo brnění, ten lepší oblek, což je tady ten. A na to potřebuji 6 dílů šrotu a 6 dílů vlákna. Vlákno bych možná udělal, ten šrot nevím, jestli mám. Tady mám dva, u sebe mám dva a psi asi nemají. Rafaně, máte u sebe nějaký ten, nějaký šrot? Dával jsem vám ho tam nebo nedával? Já myslím, že ne. Ne, pánové mají u sebe velký hovno, tak akorát. Dobrý, takže nic. To se zase konat nebude. OK, tak já se zbavím přebytků, zbavím se tohodle toho.
Zbavím se. To... Blizzard ještě k tomu, no tak děkuju, no tak to je úplně v kelu, tak to ani teďko nikam teda nejedu, děkuju. Tak to já se jdu natáhnout, dokud nepřejde Blizzard. Tak to by mohlo stačit, ne? Dobře, asi to úplně nestačilo. Ty vole, to je tam kdo na té zemi zase? Takhle jako jo, vy parchanti jedni, vy tady budete tak nabrát lidi jo. Hovno hypotermie, ty vado, když tady chytí nějaký bastard, tak aby neměla hypotermie, ty vado. No nic, já nechám kamarádku zase něco dělat, ona se trochu probere aspoň. Tak. A co jí necháme udělat? Pejsci mají kde bejt, dřevospracující dílna, to úplně není špatný nápad, ty vada, to by mohla udělat děvenka. Jej, tam ne, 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 to jsem nechtěl, tohleto. Repair ne. To jsem nechtěl, výborně, šest, ne. Já s tím stavěním nejsem kamarád, víte co, já s tím mám problémy s tím stavěním. Tak. Dřevospracující dílnu ji uděláme. Tady, naproti, dejme tomu. Tak. A jelikož se děvenka určitě hrozně moc nudí, tak jí to tam pošleme. Vytvořit. Ahoj mafiozo. Unikl ti začátek hry o kousek, de facto se dá říct jenom. A cílem hry je primárně přežít. Cílem hry je primárně přežít, postarat se o sebe, o svoji dcerku, o lidi, který potkáš. A to na tady té krásné velké mapě, která tady je. Problémem je, že pokud si to zahraješ na defaultní režim, který je režim survival, tak dochází k tomu, že... jak to říct? Že velice často umíráš a ty máš jenom omezený počet zmrtvých vstání. Takže když je vyčerpáš, tak je smrt absolutní a ty jdeš úplně od začátku. V tom případě potom, když jdeš úplně od začátku, tak podle toho, kolikrát už jsi jakoby od toho začátku šel, tak máš k dispozici body, kterýma si můžeš to svoje... úplný dětí od začátku vylepšit, jo? Takže máš, dejme tomu, možnost si nechat psy, dejme tomu, z minulýho, z minulý hry, nebo dejme tomu začít už s nějakou abilitou, nebo prostě s nějakým vylepšením a podobně, jo? No musím říct, že to je docela náročný, vzhledem k tomu, ty vole, ta postava mi tam furt padá někam do říky úplně. Tyhle, ta hra je odladěná, že bych z toho plakal. Mě tady furt padá postava někam pryč. Kristovo ráno. Ach jo. Pomůže tohle. Jo, postava se mi přehodila, ale je to děsně špatně odladěný. Mafiozo, nemáš záč. Je to hrozně špatně odladěný, upřímně musím říct, že před finální verzí to fungovalo mnohem líp, ty vado. Teď je to opravdu úplná bída a mám chuť do toho kopnout. Protože každou chvilku se tady někam něco propadá, něco nefunguje jak má. No. Je to Mordor. Jo, třeba já jsem tady na streamu už došel znova asi po třetí nebo, no to víc, asi po pátý nebo po šestý. A třeba jsem si zapl, abych už měl od začátku ty psy, jo, protože ty psy se jinak vlastně musí hledat. A ty psy má člověk, až když vlastně dobije první věž, jo. Tak jsem si ty psy nechal, protože jsou právě dobrý na to, když pak někam člověk cestuje, tak cestuje rychlejš. Jo, nemusí chodit pěšky, ty psy, měl jsem maximálně 4, myslím si, že jich může být až 6, ale možná i víc, jako jo, upřímně nedostal jsem se dál, takže, a to tu hruš mám týden, a jako, je to opravdu těžký i pro mě.
Lindros, ano, i to jsem říkal, nabíráš tady lidi, dá se říct, že je to taková zjednodušená forma State of Decay. Tady jednoduše, když si otajníš nějaký úsek mapy, kde operuje nějaká ta další postavička, tak ti to ukáže takovým velkým vykřičníkem, že se tam něco děje, že je tam nějaký event, dejme tomu, jo. A ty, když té postavě pomůžeš a když teda s ní navážeš tak nějak v uvozovkách nějaký kontakt, jaký by si měl, tak dostaneš na výběr, že si tu postavu můžeš přidat. Můžeš a nemusíš, ta postava si tady taky de facto může žít vlastním životem, ale je to škoda, jo, i když ta postava, dejme tomu, ti nic nepřináší, jakoby novýho, tak ji můžeš aspoň posílat třeba na dřevo, může ti chodit na lov a podobné věci, jo. To je vlastně ta samá věc, kterou jsem tady na začátku říkal, že na té mapě, jak jsou tady vidět ty zásoby, jo, nebo respektive tohle, to je třeba tady oblast, kde je zvěř, tady je oblast, kde se dá kácet dříví, tady je oblast, kde jsou nerostné suroviny, ale každá ta oblast má svoji hranici. Jo, když to člověk vytěží, zmizí to. Tady třeba byly taky, tady třeba taky bylo dřevo, už je pryč, vytěžený. Tady byly zvířata, už jsou pryč, zabitý, jo. Ta fuchtle, která se mnou tam je, tak je aktivní až běda. A když ji nechám volnou ruku, tak si chodí automaticky lovit a sbírat dřevo, jo. Což je paráda, nemusíte se o to starat. Jinak, když to ta vaše postavička nedělá, máte to všechno na trku vy, protože musíte jim teda pak zajišťovat tu obživu vy, že jo, to je jasný. Ne, Lindrosi, už ty zásoby nedorostou, bohužel, takže když si je vytěžíš, tak máš velký problém. Proto je dobrý brát úplně všechno, abych si mohl zpracovat úplně každou bejkárnu z toho, jo. Ono je tam potom i jakoby několik možností, že vlastně můžeš i na dřevo zpracovávat věci, které jsou zdánlivě už nepoužitelné, jo, ale to ten tvůj dotyčný na to musí mít jakoby přednosti, aby to mohl udělat, jo. Ty sám o sobě nemůžeš ani stavět, jo, ty prostě můžeš jenom lovit, sekat, jo, a prostě prozkoumávat. Takže jako, a tohle to je pan smrt osobně, jo, který de facto mi tady dává takovou výzvu, že abych přežil, nebo že si mě sebere. No, většinou si mě sebere, co vám budu povědat, no. A jinak s každým dobitým územím dostanete i nějaký obr zásoby, jo. Tady třeba jsou zásoby a já se tam vydám, vydržte, já bych si ji mohl vzít i s sebou možná. A což není úplně blbý nápad. Vememe si zásoby a půjdeme se sem podívat. Pejsky mám kde, tamhle. Já odvezu, co jsem teďko nabral, i když teda moc toho není úplně. Ale mělo by to stačit a počkejte, ale ono bude v obsazení tý základny za chvilku. No nevadí, to stihnem. Tak, šrot. Co bude tady? Tak a kluci, ani si neláhejte. Frčíme. Počkejte, jak jsem daleko, že bych tam jel sám. A tak víte co, já to tam zvládnu, dal jsem to prvně sám, dám to i teďko, ať teda vidíte, jak tady vypadá taky i obsazování základny. Jestli mi teda nic nezabije po cestě. Co pak kamaráde, máme spolu nevyřízený účty? No to byl asi někdo z těch předků leté. Co pak, ani si se nestačil napadovat nějak, chlapečku. Souboje jsou takový až možná moc zbytečně komplikovaný, mi to přijde občas. Jak kdyby si někdo řekl, že má strašně moc hrát Souls hry a že to udělá v podobném duchu. A neříkám, že to je úplně tady vítaný. Ale je tady i ten explorativní režim, jo, takže se můžete na ten survival vykašlat. Ale jak už jsem říkal, mě to potom nebaví, jo. Jako, jak to není survival, tak to je to takový. Jakoby tam o nic nešlo, mám potom pocit v té hře. Nevím, možná to máte jinak. Jo, Vika mrzne, ty vole, Vika má hlavně makat, jak jako mrzne, ty vado zase. Co dělá, když nic nedělá? Ty vole, tak si jdi dělat, co chceš a na tebe seru s odpuštěním. Mi taky můžeš trhnout nohou, ty vado. Tak. Tady mám zase příbytek nějaký, kdybych náhodou potřeboval. Jinak na základy se dá teleportovat. Na příbytky ne, jo, takže příbytky nejsou teleportační. Tak. A
Ty vole, já jsem zmrzl jak hovno nahoře, ty vado. Kriste pane. A dříví nemám, aha, tak to pak hledá, co se teda mění potom, ale. No, když nemám dříví, tak já si to dříví, co? Já si ho udělám. Tak, budu obětovat šípy, to je taková trošku blbost, abyste měli tam mezi jednou šípu jedno palivový dřevo, ale budíš, jo. Nebudem se v tom moc rejpat. Tak, sedni si. Vyspi se. Nažer se. Jednou, dvakrát, no, tak s tím už nic neudělám. No, ještě by to chtělo spát díl, aby mi zmizelo to, ale nedá se nic dělat, na to nemám čas. Chci vám ukázat to obsazení té základny. Tohle si vemu. Počkejte, já můžu zkusit, jestli nepomůže trošku. Tohle, ale asi, ono to možná bude lehce rozmražovat. Jo, lehce jenom. No vystupovat kvůli tobě nebudu, zase polit mi šelosty. Mandráku jeden. Tak, bouchnul. A má pořití. Jak už tu dneska zmínělo párkrát, hrozně mě mrzí, v jakém technickém stavu ta hra je. Jo, protože ta hra je opravdu pěkná, má to docela hezký nápad. Crafting to podává jednoduše, jo. Není tady nějaký zbytečný přepálený, že byste tady museli dělat haldu věcí. Myslím si, že to je výborná hra pro ty, že by si užili i ty, kteří jako třeba běžně tady ty hry nehrajou. Jo, protože jim přijdou komplikovaný, byl tady Maladava, který, to prdele, který říkal, že prostě jako se mu ty hry líbí, ale že nehraje, protože jsou na ně moc tam komplikovaný. Tohle třeba moc komplikovaný není, tady se toho po vás zase tolik moc nechce, jo. No vole, to jsem taky zaparkoval, ty vado, normálně, že bych si dal facku. A to tady musím vypít, vydržte. Kamaráde, právě jsi si podepsal ortel. A nemyslím na tu kapelu, pojď sem. Tak. Dobrý, končí. Paráda, vymalováno. Tak, rychle tady obsadíme ten viewpoint, nebo ten outpost, jak bych to řekl, u jiný hry. Tak, musíte si dávat pozor, aby u vás nebouchla ta bestie taková, nebo abyste nedostali od nějaký bestie přímo po hubě. Tak, to je jedno. Dobrož, trochu to rozmrzlo, já toho mám víc, takže ještě jeden rozmráz a ještě dobít zdraví. Tak, to bychom měli, kde je další? Jo, tamhle. Dáme, nahoře jsou další na obtěžkání. Jinak to, co si tady podmaňuju, tak to je jakoby, to je de facto výplod té smrti, nebo toho démona, který to tady ovládá, jo. Tohle to prostě berte jako takovou jednu velkou výzvu, jestli dokážete přežít. A vlastně jakoby, co se stalo, nebo proč došlo tady k té katastrofě, to je vám vyprávěný jenom při dalším spaní, jo, máte flashbacky takový. Vítu sem a rychle, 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 mačka máčko, mačka máčko, jak vám drák starý. Ty vole, já se ho zase lek. Ten chcípák, ty vado, pojď, pojď, já tě varuju, pojď. Vole, pojď sem. Tak, šmejde jeden. Jo, to je to, co jsem říkal, že si musíte dávat pozor, aby vás nesudal pak nějaký velký parchan. A kulička, ne! A prý uhnul se včas, tak. O další. Co je tady na vzadí? Jídlo, to se hodí. Jo, jinak tady vždycky máte u těch hlavních základen je tady vždycky toho tři řítě, jo, prostě tady máte takových zásob, že pak s nima vystačíte, já nevím, na hodně dlouho a nemusíte nikoho lovit, nemusíte nic to rozbírat, jo. Bývá tady toho opravdu hrozně moc potom. Tak, jo, to i tady vidíte, že se mi to tady všude, jo, tady zásoby dřeva, to je opravdu tady toho mrtě. Tak, a tady bude ten velký, no, který si musím podmanit. A tím pak vzniká základna, no. Jináč normálně, kdybych nezačínal s dvouma psema, tak tady z těch bestií, který jsem si teď podmanil ty dvě, tak z nich vypadnou dva ty vlci.
Ten tak, abyste věděli. Myslím si, že kdyby to vývojáři udělali trošku víc hororový a drželi se víc tady těch chapadlovatých potvor, tak to klidně mohli natáhnout tam na Lovecrafta, helejte. Nebyl by v tom žádný velký problém, si myslím. Ale už bych chtěl asi moc. Vidím někoho? Nevidím? Jo, vidím. Ty vole, to je tady ten. Nech mě. Já ti taky nic ještě nedělám, ale brzo budu, parkante. No, ber ho. Dobře. Pěkně. Kotoul. To já byl přímo parakotoul, ty vado. A těch soubojů by teda mohl umět víc, no, jako slabý a silný úder, jako je sice hezký, ale jako nějaký kombičko, kdyby uměl aspoň základní, tak bylo by to mnohem ještě teda. To už zase samotný isoplaný, víte co. Ta hra stojí asi 300, asi ne 300 korun, asi 700 korun nebo kolik, jo, takže jako je to nižší cenová, takže ten nápad se mi opadu líbí té hry, ale hele, mafiozo, určitě se chystám na Sinking City, neskutečně se i na to těším, protože nechci říct, že mě to zklamalo, ale Call of Cthulhu úplně to poslední nebylo, nebylo to úplně tak, jak si myslím, že by se dal vytěžit, jo, ten Lovecraft, takže myslím si, že by to mohlo být mnohem lepší a The Sinking City i díky tomu, jako, že to je, jo, od koho to je Frogverse, který dělali toho Sherlocka Holmesa, tak si myslím, že i díky tomu jako by to mohlo mít takovej lepší drive, jo, ta hra, takže tam jsem na to hodně to rozvedavej a jsem zvedavej, jak taky, jak bude fungovat celkově to rozšířený univerzum toho Lovecrafta v tom otevřeném světě. Tam to bude hodně zajímavý. Tak, no a tady teda toho moc nemám v těch zásobách, no. No což, tak tam dáme, co tam máme a vydám se teda zpátky a tím stejně vlastně bude, ještě vám ukážu, jak funguje teleport, tady si vemu. To, co jste právě viděli, co jsem si vzal, Flame of Hope, tak to je vaše zmrtvý vstání, jo, takže mám teďko jedno navíc. To se vždycky hodí, dělejte, to si pamatujte. Tak, teleportovat se na spodní základnu, no a za hodinu a půl jsem se dostal tam, co mi jindy trvalo zhruba tak asi 4 hodiny. Když už potom víte, jak to máte jít, tak je to samozřejmě rychlejší. A volíte si tu cestu potom mnohem líp a efektivnější. I se mi to teďkon samo uložilo. Parádička, jo. Ta tady na tom samozřejmě ani nemákla. Já se na to vydlabu. Tady bych šla makat, ty vado, taky chvilku. Tak. Za mě teda je to dneska všechno. Ukázal jsem vám novinku Fate of Silence. Komu se tady ten žánr líbí, kdo má rád tady ty, já tomu vždycky říkám brakový hry, tak tady tam má i docela zajímavý nápad, ty herní mechaniky tady fungují pěkně, takže v tom by vás to mohlo bavit. Jinak, jak už jsem říkal, mám takovej pocit, že by tohle to mohlo být časem, i dejme tomu v Game Passu. Protože asi se k tomu moc hráči nepohrnou, i když zase takový trošku menší herní sucho a zase toho tolik není co hrát, takže možná by to mohlo být i lepší. To je k tomu. A jinak, jak už jsem avizoval, zítra plánovaný stream není, ne tady, ale na 98%. Zítra budu mít tu čest, abych zase streamoval na Facebooku Xbox.cz půl hodinku. Takže počítejte tak někdy kolem tý, šestá, sedmá, osmá, jo, někdy tady v tom rozmezí, tam bych se tam mohl vyskytovat, něco hezkýho vám ukázat. To bude tak všechno, jinak ve standardním složení se uvidíme ve čtvrtek, kdy se bude hrát Sea of Thieves po aktualizaci, jak už jsem tady nabízel Maladavovi, který říkal, že by si to s někým zahrál, není problém, stačí nám říct a přidat se k nám, no v ten čtvrtek, rádi vememe, jo, může s náma i na Discord, na kecačku klasicky, takže není problém, jo, to všechno je de facto předem splněný, zařízený.
No a za mě to teda bude všechno. Mějte se moc hezky, děkuju za vaši pozornost, děkuju za váš čas a zase příště se budu těšit. Zdarec.